No, protože jsem to uznala jako hodnou prezentaci mé knížky. No, já si myslím, že se mě bude ptát na věci ohledně, jak jsem tu knížku psala a obecně o té knížce. No, já nevím, určitě mě zajímá, jak to tady jinak probíhá. Protože já jsem ten film, prostě já jsem to pořád moc nesledovala. O tom moc nevím. Jo, akorát nevím, jestli to dopadne úplně dobře, protože jsem zrovna takový typ, který není moc vhodný na natáčení, mám aspoň takový pocit.